Jak se do lesa volá, tak to například, že tuto realitu si vytváří každá bytost sama, ať se děje cokoliv. To není příjemné pro mysl. Je lepší to hodit přece na souseda, na manžela, na manželku, na okolí, než si uvědomit, že to, co se mi děje, do jaké situace se dostávám, že jsem tvůrcem toho já, protože se ztotožňuji s obsahem mysli. Nebo že nepotřebujete žádné prostředníky, je to jenom vymysl lidské mysli, nebo že neexistuje žádná cesta k sobě samému. Neexistuje žádná cesta, nenajdete cestu, která vede k sobě samému. Vemte si matičku zem. Jakou míli musí matička zem urazit, aby byla? A přitom tolik cest je na jejím povrchu. Nespočetné množství. Ani jedna nevede k matičce zem. Jenom na jejím povrchu. Jakou cestu musí urazit oko, aby vidělo? Jakou cestu musí urazit ucho, aby slyšel? Ono vidí, ono slyší. Matička zem.